V sobotu 21. ledna proběhla ve škole generála Klapálka utkání žen a juniorek ve volejbale. Soupeřkami kralupských volejbalistek žen byl ve druhé volejbalové lize celek VSK Pedagogická fakulta Jihočeské univerzity České Budějovice. Kralupské ženy měly na dresech černá čísla. V prvním klání svého dvojzápasu domácí hráčky své soupeřky doslova převálcovaly. Převyšovaly je ve všech činnostech a suverénně zvítězily 3-0. Jak je ale sport ošidný, předvedly Jihočešky v druhém utkání, kdy kralupačkám oplatili stejnou mincí a za vítězství 0-3 si druhé dva body odvážejí do Budějovic. Omlazené družstvo juniorek hostilo tým Tatranu Střešovice. Stále se hledající děvčata podlehla svým soupeřkám v obou zápasech 1-3, ale obzvláště ve druhém duelu mohl být výsledek opačný. Díky neskušenosti a nezvládnutým koncovkám setů putují body do Střešovic. Příští týden odjíždějí ženy hájit své barvy do teplického Šanova a juniorky bojovat do Ústí nad Labem. Na domácí palubovce se představí oba týmy opět v sobotu 4. února, a to ženy proti Děčínu a juniorky proti Hradci Králové. Od září 2005 funguje volejbalová přípravka dívek narozených v letech 94 až 96. Děvčata trénují dvakrát týdně ve středu a v pátek od 16 hodin v základní škole generála Klapálka. Na začátku ledna absolvovala děvčata fyzické testy. Běhala, skákala do výšky a do dálky, házela medicimbalem, dělala kliky, přítahy, šplhala na laně. První v testech byla Klára Jirků, druhá Katka Pokorná a na třetím místě se umístila Lucie Nová. Zatím je přihlášeno 25 dívek, které tréninky navštěvují pravidelně. Většina z nich je velmi šikovných a určitě naváží na úspěchy svých předchůdkyň a budou se umisťovat na předních místech krajských i republikových soutěží. Kdo by měl ještě zájem se přihlásit, ať se přijde podívat na jejich trénink.